Opět vás vítám u videa ohledně fotovoltaiky. Minule jsme navštívili velkou fotovoltaickou elektrárnu. Ale dneska to bude střecha. Opět zdravím Michala, ahoj. Ahoj, zdravím. Michale, vy jste mi slíbil, že mě vemete tentokrát na střechu. Takže kde jsme, proč jsme tady, u koho jsme a jaký výkon ta střecha umí dát? Nacházíme se kousíček za Prahou u domu našeho zákazníka, kterému jsme v minulosti realizovali fotovoltaickou elektrárnu o výkonu 8 kW s akumulací do baterií. Kolik je to 8 pík? Co si pod tím představit? Utáhne to celý dům? Pro rodinný dům klasický je to dostatečný výkon, který zajistí poměrně výraznou úsporu za energie a vzhledem k tomu, že náš zákazník využívá v domácnosti dva elektromobily, má zaručeno, že veškerou výrobu z elektrárny si dokáže spotřebovat sám. No a když teďka pěkně takhle nádherně svítí sluníčko, tím pádem bych možná mohl pana majitele poprosit, že bych si trošku dobil svůj elektromobil. Uvidíme, snad bude mít dobrou náladu a nebude proti. No tak jdeme to zjistit. Michale, ještě než vyspovídám majitele tohoto krásného rodinného domu, tak by mě zajímalo, nakolik vlastně taková fotovoltaika, kterou bych si chtěl dát na svůj rodinný dům, nakolik mě to vyjde a kolik to teda stojí? Tak samozřejmě to je klíčová otázka pro drtivou většinu investorů. Dnes mají možnost čerpat dotaci až 200 000 a elektrárna o takovémto výkonu vyjde cca na 400 000 korun. Takže tím pádem vlastně 50% ušetřím a vyjde mě to na cca 200 000. Přesně tak. A šetří vám to provoz domů 20-30 let. A pojďme na finance, pojďme na ušetřené peníze. To nás všechny samozřejmě zajímá. Ta investice, skoro 200 000. Jaká je návratnost a co mi to přinese? Proč bych měl jako ušetřit na fotovoltaice a kolik mi to vlastně vyrobí té energie? Tento dům má roční spotřebu 9 MWh. Elektrárna vyrobí 8 MWh, což představuje drtivou většinu spotřeby tohoto domu. A vzhledem k tomu, že majitel používá elektřinu pro ohřev vody, nabíjení automobilů, počítače tady jsou v běhu stále, tak úspora je značná. A to ještě mluvíme vlastně o tom, že nemusí vždy spotřebovat veškerou tu vyrobenou elektřinu. Ano, to může nastat, ale proto slouží baterie, která je zde. A nespotřebovaná elektřina se uloží v baterii a využívá se třeba v nočních hodinách nebo ve dny, kdy sluníčka není tolik a baterie je nabitá. Takže 85% úspora, mně se to zdá jako fakt šílené číslo. No, jsem zvědav, jestli nám to potvrdí i majitel tohoto rodinného domu, tak můžu se ho teda zeptat, jo? No, pojďte se ho zeptat sám. Dobře. Dovolte, abych vám představil majitele tohoto rodinného domu. Je to pan Vratislav, já vás zdravím. Vráťo, tak kdy vlastně byly ty začátky? Proč jste si pořídil fotovoltaiku na střechu? Tak už od začátku jsem chtěl stavět pasivní dům a fotovoltaika vlastně výborný doplněk k tomu, jak si vyrobit elektřinu a spotřebovat ji tady přímo v domě. No a co na to říkala třeba vaše rodina, vaše manželka? Neříkali si, že jste blázen, taková investice, bude nám pršet do baráku, nebo budeme mít těžkou střechu, spadne nám to do ložnice? Své nadšení trochu skrývali, ale nakonec to podpořili. No a jak dlouho to vlastně teďka máte na střeše? Elektrárnu mám na střeše 4 roky, pak jsem zjistil, že nedokážu využít celou vyrobenou elektřinu, takže jsem si pořídil baterie, tady mám rok. No a baterky máte kde? V garáži dole. Fakt? A jak je to velký? Já jsem to jakoby ještě nikdy fyzicky neviděl. Jak si to mám jako představit? To je jak velká věc? Je to taková menší lednička. Menší lednička. A kolik máte možnost do ní vlastně uložit energie? Mám baterie o kapacitě 14,4 kWh. No tak vy máte spotřebu domů, jste říkal kolik? 9? 9 MWh ročně. Takže to jako pořád tam máte furt nějakou velkou rezervu, ne? Ano, ale tím, že mám elektromobil, tak ten dokáže dost té baterie vysát. Jasně, takže to, co do ní dáte, potom prostě posíláte ještě do autíčka. Přesně tak. A zadarmo, ze sluníčka. V podstatě ano. Až na výjimky. Jasně. Baterii máte teďka rok. A mě by teda zajímalo, kolik za ten rok už, jakou máte zkušenost, kolik jste teda jako ušetřili reálně, máte to nějak na procenta spočítané? Dříve jsem dokázal využít kolem 40% vyrobené elektřiny. Dneska ta baterie to posunula až na 80%.
Tak a teďka půjdeme nahoru, pokud mi to teda pan majitel vrátí a dovolí. Můžeme se jít podívat na tu střechu, protože já jsem ještě vlastně u toho nikdy jako fyzicky tak blízko nebyl. Je to možné? Samozřejmě je, ale jste dobře pojištěn? Mám pocit, že ano, tak jako určitě. Tak pojďme a podíváme se, kolik zrovna vyrábíme. Jdeme! Krása, zvláštní pocit, ty fando. Ježíš, tady se není čeho chytit. Ty krása. A jsme na střeše, trošku adrenalinový zážitek. Vráťo, vy tady chodíte často na tu střechu nebo jenom výjimečně? Naprosto výjimečně, není důvod sem nahoru chodit. To je vlastně samoudržbové, že jo? Přesně tak. V zimě pěkně, když napadne sníh, tak se to roztaje, sníh sjede a zase vyrábíme. Panely se zahřejou, sníh odteče. Vráťo, vy jste říkal, že teďka jsme vyrobili kolik? 10 kW? Takže to pokryje normálně celou domácnost. Ano, dneska to pokrylo spotřebu domácnosti, běžela i pračka a ještě mi zbylo do baterie, máme tam 40% baterii. Jo, takhle, to, co vy neprotočíte, tak se rovnou ještě dává do baterky. Přesně tak. Čekám, až přijede elektromobil, nebo teda kolik se vysaje do toho vašeho. No tak kolik vám já můžu dneska vzít, tak 2, 3, 4, 5 kW? Můžu? Nevadí? Můžete, samozřejmě. Jo, dobře. A Vráťo, ještě by mě zajímalo, jak dlouho vlastně dokážou tu energii vyrábět tyhle ty panely? Výrobce udává záruku 25 let na výkon, takže já předpokládám, že to budou řešit moje děti. A nebo už bude zase nějaká ještě lepší technologie? A jak byste po těch 4 letech, kdy to teďka máte na střeše, jakou vlastně s tím máte zkušenost? Jste rád, že jste do toho tenkrát šel? Já jsem naprosto spokojen, zvlášť když mám ty elektromobily, takže mohu dobíjet a když se podíváte na tu cenu, kam se dneska řítí cena elektřiny. Tak... No, jde to pěkně nahoru. Právě tím se zvyšujeme úspora. No a co třeba sousedé? Chodí za váma a ptají se, kolik vás to stálo, jakou máte zkušenost, nebo jako je to nezajímá? Zajímá je to, tady na těch střechách je těch elektráren už i víc a soused tipkuje, že by chtěl dlouhou prodlužovačku. Sluníčko nám krásně svítí a já se musím zeptat Vráti, kolik mi to teďka do toho elektromobilu pěkně láduje energie? Můžeme se podívat? No vypadá to na 4 kW. Mm-hmm. Jdeme dolů. Dobře. Tady máme střídáč. Jo, a to je ta krabička. To je ta krabička. Jasně. A tady jsou baterie. To je ta, jo, to je ta baterka. Přesně tak. Se to dá zmáčknout a ukáže to nabití. Tady je vlastně nabití a tady je počet baterií. Jo, takhle, aha. Ty čtyřky jsou 1, 2, 3, 4 moduly. Jo, 1, 2, 3, 4, aha. A nabití je tady to, takže je to tak na půlku nabití. Jo. Tohle to ukazuje co, Vráťo? Tak tohle, že je to puštěný, tohle, že tam je připojená baterka, tohle, že to běží z baterky, ano. Že jsme připojení na síti. Takže tím dobře. Nabíječka, to se týká. Tak a ze střechy jsme zpátky zase nohama pěkně na zemi. Vráťo, moc díky za příjemné odpoledne a děkuju za všechny informace a za dobití toho mého autíčka. Rádo se stalo, já jsem rád, že se vám tady líbilo, děkuji za návštěvu a kdyby to pak šlo si vzpomenout za ty kWh. A co jako? Jako nějakou kačku? No jasně. No tak ale je to ze slunce, to je zadarmo, ne? Ale odpisy nejsou. Aha, dobře, no tak my se potom ještě nějak domluvíme a mně už nezbývá než jenom sehnat pozemek, úvěr na dům, no a pak si od pražské energetiky nechat postavit na střechu fotovoltaickou elektrárnu. Pomůžete mi s tím? Samozřejmě, velmi rád. Díky.